Pane radní, v polovině měsíce ledna se konaly zápisy do prvních tříd základních škol. Už máte výsledky? Ano, od půlky ledna proběhly zápisy na všech základních školách v Příbrami. Poslední zápis byl teď v sobotu na Valdorské škole. Do dneška jsem dostal z odboru školství, kultury a informačních služeb přehled počtu. Co se týče počtu při zápisech, tak Překvapivě v letošním roce přišlo k zápisům asi o 13, 13 dětí méně než v loňském roce, ale podle informací, které jsem dostal od ředitelů škol, je to, je to z důvodu i nemocí. A vlastně v návaznosti na to základní škola 28. října a základní škola školní předpokládá ještě další dva dodatečné zápisy, protože ta nemocnost teď byla prostě v lednu hodně vysoká u dětí. Takže proběhnou ještě další zápisy, lidi, občané o tom budou informováni. Je to, je to zajímavé, ty čísla. Samozřejmě musíme počítat i s tím, že v loňském roce při zápisech bylo celkem 87 odkladů pro nástup do prvních tříd, takže o těch 87 lidí, tam od dětí, můžeme počítat, že teda přijde do toho nového školního roku taky víc jsou známe i výsledky, do které školy přišlo nejvíc budoucích prvňáčků. Co se týče počtu dětí, kam přišlo nejvíc zápisů, tak byla to základní škola školní, kde přišlo do této doby 115 dětí k zápisům. Z toho v současné době už je 23 žádostí o odklad. Předpoklad je, že na této škole bude, budou čtyři první třídy, což je opravdu dostatek a co se týče místa pro tyhle třídy, ředitele mě informovali o tom, že místa mají dost. Jak to naopak vypadá v základní škole v ulici Bratří Čapku? Co se týče základní školy Bratří Čapku nebo pracoviště Bratří Čapku, přišlo tam celkem 53 dětí k zápisu. Počet žádostí o odklad je do této doby celkem 8. Předpoklad je, že se otevřou dvě první třídy. Oproti loňskému roku, kdy přišlo k zápisům na pracovišti bratří Čapku, 37, takže opět tam máme nárůst zhruba o těch 15 až 20 dětí, což je opravdu potěšitelné. Pane radní, ještě se vás zeptám, jaké jsou plánované projekty na rok 2013? Já trošku začnu z jiného soudku. Nechal jsem si zpracovat určitý přehled žádostí o dotace vlastně od roku 2007. A je to opravdu Zajímavý počet žádostí celkem město podalo v této době 140 žádostí o dotace, to znamená přibližně asi 24 žádostí ročně, a celková výše dotace v těchto žádostech byla do této doby 420 milionů korun. Z toho třeba jenom 350 milionů byly realizované na různé projekty ať už zateplení škol a zateplení dps -ek. Celkem třeba z fondu Evropské unie to bylo 311 milionů korun, takže opravdu jsou to velmi krásné, krásné sumy v těch celkových číslech. Co se týče projektů, které jsou teď v realizaci nebo probíhá jejich příprava, tak celkem se jedná o dotace ve výši 7 milionů korun a je to teda revitalizace veřejné zeleně druhá a třetí etapa. Dále jsou to schválené dotace na projekty, které budou realizované v celkové hodnotě nebo celkové výši přibližně 66 milionů korun a to je revitalizace veřejné zeleně čtvrtá etapa a zateplení mateřské škol a základní umělecké školy v Jumanově ulici, o které jsem už samozřejmě informoval, tam se jedná přibližně o tu výši 51,9 milionů korun. Dále je to pořízení čistícího vozu pro technické služby a další, další projekty v rámci integrovaného plánu rozvoje rozvoje města příbrami, a to jsou veřejná prostranství a regenerace bytových domů. Děkuji za informace. Nashledanou. Nashledanou.